Některé z akcí Týdne zdraví, týdne plného pohybu a dobrých nápadů, jak žít zdravěji, jsme navštívili s naší reportážní kamerou. Začali jsme na místním krytém bazénu, kde jsme potkali místostarostku Valašského Meziříčí Zdislavu Odstrčilovou, která se rozhodla jít obyvatelům sama příkladem. Je to akce, která má směřovat k tomu, aby lidé, obyvatelé města Valašského Meziříčí byli víc vtaženi do oblasti zdraví, do podpory zdraví, aby se víc třeba zamysleli i nad svým zdravím a nad třeba tím, jestli by neměli změnit svůj styl životní, tak aby se jim zlepšilo jejich osobní zdraví. Podtitul akce na bazénu zní Plaveme přes Atlantik. Jak si to můžeme vyložit? Je to taková výzva pro návštěvníky bazénu, našeho bazénu. Každý, kdo tady přijde, může se k této akci přidat, může uplavat, kolik zvládne a vlastně všechny ty metry a případně doufáme, že kilometry, desítky kilometrů se sečtou a na konci dne, když se zavře bazén, tak vlastně budeme znát číslo, kolik dohromady tito návštěvníci bazénu uplavali a chceme překonat vzdálenost přes Atlantik. Dneska máme akci Atlantik a zdravé a vlastně plavání tento týden je od rána, jak vidíte, už je sice méně lidí, ale tady je vlastně plavou lidi a starají se o své zdraví. Už je minimálně, tady bylo 30 lidí plavat a počítám, že až do večera bude plno a určitě naplaveme hodně a hodně kilometrů. Město ve spolupráci se společností ST Service připravilo pro občany také akci Plaveme 1+1. Návštěvníci krytého bazénu mohli od pondělí do pátku využívat zvýhodněného vstupu vždy odpoledne od 13 do 21 hodin. Ke každé zakoupené vstupence byl umožněn jeden volný vstup navíc. Jednotlivé akce zahrnuté do programu Týdne zdraví probíhají postupně po celém městě. Z krytého bazénu jsme se s kamerou přesunuli do místního centra volného času Domeček. Tak snažíme se ty aktivity Týdne zdraví dělat vlastně pro všechny věkové kategorie, takže ten dnešní den je vlastně určený pro děti prvního stupně základních škol, druhých, třetích tříd, kdy pro ně připravujeme takové aktivity interaktivní, kdy vlastně ty děti trénují situace, které nastávají v běžném životě, ať už z hlediska třeba prevence úrazů nebo špatných situací, které je mohou potkat a jak je vyřeší, jak si zajistí takovou pohodu životní, z hlediska správné výživy, významu pohybové aktivity, testujeme jejich pohybové dovednosti a tak. Organizátorům se jedná o stimulaci dětí ke zdravému způsobu života kombinací hravé i výchovné formy. Snažíme se, aby tím hlavním cílem všech těch aktivit bylo, že vlastně to, jak se budu cítit, jak budu zdravý, jak budu se vnitřně cítit, to záleží z velké části na mě v každém věku i v tom dětském. Pro televizi Relax Ondřej Trčálek.